Vážení diváci, v dnešním videu spolu prozkoumáme základní starter do hry Infinity. Pro ty z vás, komu to nic neříká, tak se nebojte, všechno pořádně vysvětlíme. Na úvod však si dovolím podotknout, že zde čeká pravé posvícení především pro milovníky kyberpunku, neboť vlastně Infinity jako taková je jeden velký hardcore sen všech milovníků tohoto mixu sci-fi, částečně fantasy a různých genetických vylepšení a hlavně hackování. Na úvod je třeba říci, že toto není klasická desková hra, ale wargaming, neboli v podstatě hra s válečnými miniaturami. Jak si ukážeme později, tak klasický wargaming se skládá z různého počtu nesestavených a nenabarvených miniatur, které si každý hráč musí koupit, složit, slepit a následně s nimi hrát podle předem daných pravidel. Bývalo až donedávna poměrně dost ošklivým zvykem, že kdo chtěl začít hrát, tak se musel spolehnout na rady od přátel, neboť jednotlivé firmy moc základních sad vhodných pro úplného nováčka nenabízely. Nabízely v krabici pár modelů a to bylo všechno. A poslední dobou právě firma Corvus Belli, která Infinitu vydává, tak přišla s konceptem, poměrně nečekaně překvapujícím, dát do základní krabice úplně všechno. Abych to ještě vysvětlil, tak pro wargaming je totiž potřeba kromě modelů a pravidel také nějaký ten terén. A jelikož Infinity je hra, která se odehrává především v městském prostředí a která si přímo žádá o to, aby bylo spousta míst, kde se dá schovat, kudy se dá nepozorovaně přeběhnout a za co lze skočit v případě střelby, tak ta potřeba terénu při hraní je v případě Infinity velmi velká. No a tak hráči najednou stáli před otázkou, zda vůbec cenu má nějakou Infinity začínat, když nemám doma vůbec nic a dokonce nemám ani dostatečně velkou hrací desku. No a pár chytrých lidí se sešlo právě v Corvus Belli a připravilo nám starter podobný tomuhle. Operace Red Veil je aktuálně nejnovější starter, který dorazil i do České republiky a pojďme jej tedy společně prozkoumat. Jenom když se podíváte na tu zadní stranu, tak vám bude asi velmi jasné, že se v této krabici ukrývá skutečně hodně, hodně moc věcí, které úplným začátečníkům s Infinitou velmi výrazně pomohou. Takže pojďme najít, kudy se do toho leze a pojďme se do ní, do Infinity, do krabice operace Red Veil také podívat. Tak. Sundáme úvodní přebal. Krabice sice není úplně z nejnádhernějších, ale ten obsah už bude stát za to. Tak. A první, co na nás vykoukne, je veliká brožura, nádherně ilustrovaná, která zobrazuje, nebo vlastně která vysvětluje pravidla poměrně dost přehledně a která také, mimochodem, jsou dvoujazyčná. Z jedné strany je španělština, z druhé strany je angličtina. Protože firma Corvus Belli je španělská, tak je trochu jasné, že tam svoji mateřštinu propašovali. Tak, jinak upřímně řečeno, už jenom pročítání si těch jednotlivých knih stojí za to, neboť jsou skutečně opravdu nádherně ilustrované. A mimochodem, i když čtete samotná pravidla, tak se přistihnete, že dlouhé minuty hledíte jenom na samotné ilustrace, neboť jsou skutečně stojí za to. Tak, tohle je základní přehled pravidel. Poté se v krabici nachází žetony. Ty zná asi každý z nás a pro hru Infinity jsou potřebné. Toto jsou například žetony pro určování rozkazů, různé
žetony zranění, žetony bezvědomí, smrti, velká šablona na určování, kam dopadne granát, a nebo voják, který se spouští pomocí padáků z nějakých strojů kroužících nad bojištěm. Dokonce nám tady autoři věnovali i jednoduché palcové měřítko, nebo respektive palcové. Infinity lze hrát jak s centimetry, tak s palci. Nicméně přece jenom čeští hráči Infinity, ti zavedení, už mají v hlavě zakódováno, že jakákoliv válečná hra s miniaturami se hraje v palcích, proto s centimetry moc nepočítejte, nicméně buď to je jenom o jednoduchém přepočtu, a nebo o jednoduchém pravítku. A také zde máme jeden z naprosto jeden velmi užitečný nástroj, a to je právě měření siluet, aby bylo vidět, kde už je postava v krytu a kde se v krytu nenachází. Jinak ty žetony nejsou nevytištěny na úplně nejtvrdším papíře, je to přece jenom poměrně měkký, tenký karton, ale myslím si, že pro ten začátek to víc než bohatě postačí. No a já si to nejlepší pochopitelně nechám nakonec, a tím jsou modely, takže s vaším dovolením je dám stranou, ale abyste nepřišli o další porci nádhery, tak já tady rovnou načnu krabici, nebo vlastně balíček z terény. Ono totiž, jak jsem říkal, vyrobit si terén není právě úplně nejjednodušší. Člověk musí pracovat s polystyrénem, s balzou, s papírem někdy, ale zase papírový terén není úplně nejpraktičtější, protože toho moc nevydrží. A samozřejmě je to práce navíc, poměrně dost výrazná. Často se stává, že člověk stejnou porci času a práce věnuje jak na modely, tak na samotné terény. No a právě v této krabici přichází něco, co se zatím ještě moc v krabicích Wargamingu nevyskytuje, a to je samostatná sada terénu. Tady je máte předtištěné, které vlastně na ně zkusím zaostřit. Takhle v podstatě budou vypadat až po tom, co je složitý. A jejich složení je úplně jednoduché, neboť oni jsou z papíru, ale hlavně jsou vlastně předtištěné a již de facto hotové. Takže když se na to podíváme, každý kus, každý barák vlastně je na sice ne úplně tvrdém, ale tenkém papíru, jenže oproti všem ostatním je právě nádherně potištěný, takže v momentě, kdy to složíte, slepíte, a nic samozřejmě vám nebrání v tomto podlepit buď tenkou balzou, a nebo alespoň tvrdším papírem, tak si myslím, že se vám dostane opravdu velké porce terénu, které minimálně pro první 2 měsíce, 3 měsíce hraní vám naprosto bez práce budou postačovat. Tady máme různé baráky, abych jenom připomněl, tak Infinity se hraje z prostředí budoucnosti, kde vlastně neony vládnou světu. Pokud si někdo pamatuje, vzpomene na Blade Runnera, tak je to v podstatě barevnější, barvitější, trošku víc po grafické stránce divočejší styl. Tomu také odpovídají ty jednotlivé terény. Tak, tady máme dokonce nějaký průchod. Pokračujeme dál, těch terénů je tam opravdu velká přehršel. Co je zajímavé, tak ten terén mimochodem jde složit naprosto triviálně. Corvus Belli totiž počítali s tím, že tento terén bude skládat i průměrný 12-letý Američan. To znamená, je to skutku blbu vzdorné. A na tomhle tom terénu je zajímavé to, že ty baráčky mají i rantly, za kterými se ten voják na střeše může schovat. Kdo jednou bude hrát, tak má slova pochopí, že skutečně na střeše se schovává velmi špatně. Tak, ještě to rychle proběhneme. Těch baráků je tady skutečně veliký počet a může pokrýt potřebu pro hraní na opravdu hodně dlouhé hodiny a večery. Krom toho, tak Corvus Belli do startru vložili
i podkladovou hrací plochu. Ono totiž, když máte nádherně nabalované modely a když už dokonce máte terény, tak přeci jenom ta hrací deska, například zde stůl, nevypadá vůbec hezky, když potom běhají ty nádherně namalované modely nebo alespoň se schovávají v takhle nádherně předtištěných terénech. No a aby to ten grafický požitek z té hry byl skutečně velký, tak Corvus Belli připravili nebo vložili do krabice tuhletu nádherně vypadající podkladovou desku, kterou když rozložíte na stole, tak se vám na tom bude hrát jedna báseň. Ten hrací plán není úplně přesný pro hraní Infinity, ta se hraje na stole velkém 4x4 stopy, ale myslím si, že pro rozbalení si na kuchyňském stole a odehrání jedné partie si myslím, že to bude naprosto bohatě postačující vlastně na takovéto domácí hraní Infinity jako takové. A co je lepší, tak ta deska je vlastně oboustranná, takže i na druhé straně má ten nádherný plakát, takže když už tuhle tu desku někdy nebudete potřebovat, tak si minimálně můžete krásně vyzdobit doma pokojíček. No, a já si myslím, že už přišel čas na to, abychom se podívali na ty modely. Špatná zpráva pro ty, kteří mají rádi všechno hotové. Hotové to zdaleka není. O tom je právě Wargaming, kdy každý model, byť teda naprosto dokonale vyvedený v cínu, je neslepený a nesložený. To znamená, budete potřebovat minimálně dobré vteřinové lepidlo a nějaký skalpel, abyste model zbavili těch pár přelitků, které se na něm nachází, a abyste ho poté slepili. Jinak každopádně pro ty z vás, kteří někdy v životě už nabarvili alespoň jeden modílek letadílka, to bude opravdová nádhera, neboť ty modely jsou skutečně nádherně detailní. Corvus Belli používá na lití modelu, zaostříš? Na lití modelu velmi dobrou techniku, takže těch různých přelisků a těch různých přeteků je tam opravdu minimum. A navíc každý model má v sobě již zabudované jakoby části, vidíte tady ten klínek, na který dosedne ruka, takže vám ten model sám drží lépe pohromadě, takže nemusíte ji různě navrtávat a spevňovat, neboť cín sice moc dobře nedrží, na druhou stranu ze svých zkušeností mohu říct, že skutečně dobré vteřinové lepidlo vám ten model udrží naprosto dostatečně. Pojďme se ještě rychle podívat na několik dalších modelů. Ty jsou skutečně opravdu nádherně vyvedené. A abych alespoň částečně představil frakce, které se zde nachází, tak nyní vlastně hledíme na frakci takzvaného Haki Slámu, což je jakási sci-fi kyberpunková verze klasického islámu, který však na své planetě se věnuje, a teď mě odpustíte, hlavně farmaření a lékařské vědě. Na druhou stranu, a tady už začínají modely takzvaného Yutingu, neboli vlastně japonsko-čínské frakci, která jednak využívá modely klasické Číny nebo klasického Japonska. Mimochodem, každý modílek samozřejmě přichází s vlastním podstavcem, na který je třeba nalepit. Tady se ještě podíváme a bohužel tenhle model, na něj nemůžeme popatřit dostatečně důkladně, neboť je úplně celý rozdrobený do jednotlivých kousků. Ale je to model skutečně velký a skutečně opravdu nádherně propracovaný. Tady ještě třeba, když si všimnete křídel, část modelu létá, část modelu se může zneviditelnit, část modelu má sniper pušky, raketomety, děla, pulzní pušky, dokonce některé mají baterky a různě. Záleží samozřejmě na vybavení a na jejich profilu. No a aby toho nebylo málo, tak pro
potřeby hraní Infinity jsou třeba kostky a ty kostky jsou 20stěnné. Princip hraní Infinity spočívá v tom, že spočítáte nějaké číslo v závislosti na vzdálenosti, na typu zbraně, kterou používáte, jestli jste v krytu, v otevřeném ploše a podobně a vyjde vám nějaké číslo, dejme tomu 12. No a soupeř, nebo vlastně vy, musíte vzít 20stěnnou kostku a podhodit, to znamená hodit méně než 12. Skutečně v Infinitě si budou libovat zejména ti hráči, kteří hází zarytě nejnižší čísla, protože tady budou skutečně excelovat v trefování svých soupeřů. A jelikož máme starter věnovaný jak Hakislámu, tak Jutingu, tak zde máme kostky, které jsou reprezentovány vlastně pro každou frakci, jsou zde 3. No a to je všechno, přátelé. Já si myslím, že pravda je, krabice není úplně nejlevnější, ale na druhou stranu toho obsahu je tam tolik, že skutečně ten, kdo by pomýšlel na to, že by si někdy Infinity rád zahrál, tak tady dostane naprosto všechno, co začátečník pro hraní Infinity potřebuje. To znamená od samotných modelů, přes terény, přes desku, přes pravidla, kompletně všechno se mu dostane v jedné krabici a pak už mu nezbývá nic jiného, než ty jednotlivé modely alespoň slepit. To je ode mě všechno, já se těším, že se spolu zase někdy uvidíme u dalšího videa, já vám přeji zbytek, krásný zbytek dne nebo večera, v závislosti na době, kdy se na toto video díváte, zase někdy na viděnou.